To, co vlastně děláme, je kyselina hyaluronová. To je látka, která se vyskytuje v našem organismu všude a je v podstatě jakýmsi základem pro budování tkáně. A jestliže chcete dělat regeneraci, tak vlastně musíte regenerovat tkáň. Čili musíte tu kyselinu hyaluronovou vhodným způsobem zapojit do té regenerace a o to se snažíme. Takže tohle je patro, které je věnováno výzkumu. Tam jsou vysunutí chemici. Oni přece jen trochu smrdí, když pracují, takže jsme je proto odčoupli bokem. A tady jsou hlavně biologové a takové ty vědy, které navazují nebo které potřebují biologii. Potřebují buňky a tak podobně. Tady dáma má biologický roztok. To je naše mexická spolupracovnice. Aha. Takže tady je vlastně srdce výroby. To znamená, my máme bakterie. Ty bakterie uvězníme tady v těchto nerezových nádobách. Vhodným způsobem je stimulujeme a krmíme a oni nám produkují tu kyselinu hyaluronovou. To, co my probouzíme, tak probouzíme tu sílu přírody, která je zakotvená v těch buňkách, která tam je. To znamená, my si myslíme, že do budoucna nebude potřeba složitých léků a takových nějakých složitých přístrojů a já nevím, co všechno, ale že možná bude na hodně věcí stačit kvalitně využít té potence, která je v tom organismu. Tady tohle je laboratoř, kde se dělá molekulární biologie a dělá se na velmi vysoké úrovni. Je tady perfektní výbava k tomu. V podstatě, když si vezmete, že my jsme schopni dělat analýzu celého lidského genomu, to znamená jednotlivých genů, jestli jsou nebo nejsou funkční, jestli jsou nebo nejsou zapjaty. Na to tady máme výbavu. A tamhle máme další špičkové zařízení, to je konfokální mikroskop. My jsme schopni označit vlastně tu kyselinu hyaluronovou, která ta buňka pohlcuje, tak jsme schopni označit a můžeme sledovat její dráhu v té buňce pomocí tohohle zařízení. Ano, my vypracovali jsme se mezi tu skupinu, řekněme, 3-4 firem, které jsou ve světě v čele. Patříme mezi ně jak v oblasti produkce, tak v oblasti výzkumu. Samozřejmě těžko se mluví o tom, že jsme my jediný světový lídr.